Táta je stařec. Už mu bylo 40. Pomalu chátrá a ztrácí na hodnotě. Barák, ten má ale hustý. Ten svou cenu drží. Dům stavíte jen jednou, tak ať to dobře dopadne. E4 dům z cihel Poroterm a střešních tašek Tondach má vysokou životnost a přináší tak finanční zhodnocení do budoucna. Wienerberger E4 dům. O 44 starostí méně. www.e4dům.cz